Ahoj, vítám vás u dalšího dílu z Minecraftu. Jsme tady zase u koníku, jak jsme skončili. Nemusíš se mi klánět, když to neděláš. Dobře. A tak tady pokračujeme. A v tomhle díle asi budeme těžit písek na tu Eiffelovku, co mi zadal Kuba, jenom jak jsem s ním natáčela. Nevím, jestli si vzpomínáte, ale asi možná jo, možná ne. A tak půjdeme večer, jasně. Půjdeme těžit teda ten písek, ale až potom, co se vyspíme. Takže takhle. Tak jo, zbytečný věci vyhážu. To by se hodilo. Tak, to si vypeču, tak. Zbytečný věci jsou asi pryč. Kdyby náhodou, dobře. Steky tohle. Tak. Upeču si maso. Mezi tím vyrobím aspoň tak dvě lopaty. A jenom řekněte, nebo spíš napište, kdybyste chtěli, jestli by vám to teda nevadilo, kdybych v offscreenu na to těžila tady v tom v branchmindu, tady dole. A tady kdybych těžila, jestli by vám to nebavilo. Nevadilo, kdybych tady v offscreenu těžila. Tak mi napište. A když to budu těžit. A tahle cesta je dlouhá, takže to nahoru střihnu. Tak jo, jsme nahoře. A tady už se nám vypálilo. Opeklo maso. Tak. A jdeme na písek. To je trošku divný, jdeme na písek, ale OK. Dá se to tak taky říct. Ahoj písku. Potřebuju tě na takovej ten mrakodrap. Kolik říkal? 16 kostek? Tak to je v pohodě. Uděláme si z toho takovou malinkou vilu. Která nebyla. Chápete, jak to myslím? No nic. Tady netopír. Ne. Hodná voda. Voda je fakt hrozná, když se to tady dostane. Já věděla, proč si mám nechat ten krumpáč. Dobrý. Tak jo, další uhlí. To se hodí. To se hodí vždycky. Tohle je nejhorší spojení. Dojde krumpáč. A ještě k tomu se teče voda. Už ne. Trošku blbíte takhle, než to spadne těžitele. Taky možnost. Že tam nepoteče voda, hodná voda. Tady to mám prokopaný, to je ošklivý. Ale nevadí, však ono, já to opravím někdy, snad. Jo, někdy v screenu, snad. Jo, tady, kolik mám stak a něco? Jestli to má být 16 bloků, tak by to mělo už stačit. Dá to mezi tím vypalovat. Jo,
A teďka, jak koukám zezadu na ten baráček, tak by jsem ho mohla dodělat. To by taky bylo dobrý. Tak jo. Uhlí. Písek. Vypaluji. Co tady mám písek? Sandstone. Nemám? Aha. Nemám, ale mám sklo. Ne. Kde udělám tu věž? To bych chtělo tady nahoře třeba. Tak. Tady nahoře by to chtělo někde. Jo. Tady to bude. Pak to vyhladím tady ještě zbytek těch stromů a bude to... Pak nějak trošku srovnám třeba tu horu a... Nebo kopec větší. A... Udělám z toho takovou rozhlednu, když něco by bylo hezký tady nahoře takhle, jak jsou ty hory. Něco tam když tak udělám. Třeba jak budu rozšiřovat baráček. Nemám saplingy, ať to tady je větší. Ať to tady víc roste. To ne. Určitě. Tady patříš. Jo, co, počkej, co jsem tam chtěla? Jo, saplingy. Nejsou. Teda jsou, ale ne brýzový, ale to, no, jo. Tak, mezi tím udělám sekirku železnou, hodí se. 10, tak prv. Dobře. Tak jo. Jdeme to tady pokácet. Nebo dokud to bude vadit, já nevím. Prostě tady vadí tohle a tohle. 7. Děláme z toho zatím takovou provizorní rozhlednu. Takže to nebude nějak moc hezký. S tím se smiřte. A tak. Odok. Tak jo, jak by to mohlo být? Hledám pryč. Torčka. Jak by to mohlo být velký takhle? A ještě o dva tak. Tak. Takhle. Tak, teďka v toho stavění moc nemluvím, ale snad to tolik nevadí. Ne. Z jiných her mám někdy mám, no. No jasně, zase se mačkala, co to dalo. Určitě. Kolik je? Tak jo, konečně shift. Tak jo. Udělám tohle z toho. Jestli to má být 16 bloků, tak tohle to jsou zatím 3. Tak to mi chybí ještě 12, nebo 16. Ani nemůžu počítat, to je hrozný. 3 bloky, 16, 13. Vadí. Možná to udělám ještě trošku vyšší. Snad už se tady něco vypálilo. Další 16, super. Rovnou jsem, tak ne všechno, ale něco. No i tady ještě nějaký z toho sklo, ne. Nefouk bordel, často to je hrozný. Tady. Ne, uděláme si krumpáč.
A je to. Mohla jsem si spíš udělat meč místo ty jedné lopaty. Teď už to je jedno, ale nevadí. Snad to nějak přežím. Bude tam hezčí. A to se pořád točí za slunkem, co nebude hezky vidět. Tak to tam nemrčí tuhle. Co se ještě vypálilo? Další. No, a já nevím, ono to může vypadat celkem hezky takhle. Když tady budou ty tři. Tak tady bude třeba další, že se to bude takový zužovat. Ale nevím, jestli se to má začít zužovat už tady, nebo víš. Nevíš. Teď se přijdu o sklo, ale to nějak půjde. Tady by byla akorát tak dobrý, aby mě se střelil nějaký skelík. Ne, prosím. Prosím, nechoď k skelíku, já tě nechci. Já se jdu vyspat. Snad to bude... Ne, pavouk. Ech, nebej pavouku. Hihi. Dobře, musím ho stejně zabít. Nesič, víš, jak je to otravný. Počkat, au. No, ještě ty jsi tu chyběl. Nach mě pro boha. Tohle je hrozný. Fakt už, a teď už mě monstra nechte. Konečně. Ne, fakt hrozný. Tak, a teď budou hoře. A teď by bylo hrozný, kdyby nahoře, u té stavby, byl creeper. A teď určitě, když to řeknu, tak tam bude. To je moje štěstí. Kdybys mi dal aspoň mrkev nebo brambory, byl bys užitečnější. I když ani moc tak užitečný, že tady bude? Tamhle něco hořelo. Tamhle je creeper. Ty si mě hezky nevšíme, jo? Vím, že jsi měl nějakou dálku. Nevšimneš, ale pro jistotu ti to říkám. Jo, takhle to udělám vysoký. Tak jo. A tady udělám vchod, nebo někde to pak prokopu. A bude to vlastně tady, a tady teď už to bude takhle. Takže klik. A jdeme stavět. Ahoj, koníku. Zase mi to šlo sklo. Ach jo. Škála, kde uděláme vchod? Tady tři, tady čtyři. Tady bude vchod. Tak jo. Já fakt neumím bojovat s příšerama. To je hrozný. Torčky, co tady dělají? Dvě osamělý torčky. Tě můžu pálit. Uděláme si svítící dým. Není Halloween, ale je to super. Uděláme si svítící dým.
Tak opačně, jo. Kam jí dám? Sam jí dám. Ahoj. Nebo kam jí dám? Vedle postele jako malou lampičku, to bude hezký. Pojď sem, XPčko. To je hodný. Já říkám XPčko, že je hodný. To je šílený. Jo. Tak to si dám takhle místo toho. Počkej. Počkej. Jo. Tak jsem to chtěla. Dám si takhle dvě nebo ne víc. Jo, takhle to udělám. Tak. Tady. String tady z něho spadla, já ho nevzala. To nevadí. Tak. Ne, ani stavět neumím. To fakt vy si musíte říkat, že vůbec koukáte na to video. Ale je to dobře, že na to koukáte určitě. Koukejte dál. Ale taky neumím moc stavět. Ale nějak to ujde. Snad. Kytko. Jedno sklo. 12. No já myslím, že to je celkem jde to. Vlastně to mám udělat i ty rohy. Další přemýšlení. Ale to nevadí. A je to. Jo, takhle je to hezčí. Jo, super. Tak. To, jo, tady u těch dveří by to mohlo být hezký. Sem. Jo, ještě aby tam byl ten rach a je to úžasný. Ale si dám nakonec ještě jinam. Jo, takhle je to nejlepší. Je to taková poloskleněná. Spíš kvádr. Krychle. Tohle není kostka. Jo, ale tu dýni, tam si ji podpostel. Hej, tady ještě toto, starý naše. Sem nepůjdu. Počkej, ale mohla bych jenom vzít. Pak písek a pak teprve. A je to. A svítí mi to podpostelí. Když tam vlastně cítit nebude, ale tak to nevadí. Takže, skla tolik. No nic, ale natáčím už celkem další dobu, nebo už to se chýlí k těm 20 minutám. Tak to tady ukončím. Mezitím, když tak si natěžím v offscreenu ten sand, písek, a když tak teda to udělám. Jo, a napište mi určitě, jestli by vám to teda vadilo, kdybych tam těžila v offscreenu nebo ne. Tak jo, tak já se s váma loučím, mějte se hezky, dejte když tak odběr, jestli ho nemáte, bude ráda, když dáte palec nahoru, mějte se hezky a čau!